Armando Salazar, španělský kapitán a postrach všech pirátů. Kdo byl zodpovědný za smrt jeho matky? Proč šel do španělského královského námořnictva? A z jakého důvodu nechal Henryho Turnera naživu? Když dáte tomuto videu like a dokoukáte ho až do konce, tak se to všechno a ještě mnohem víc informací dozvíte. Armando Salazar byl legendární lovec pirátů, který pronásledoval celý Karibik. Narodil se do rodiny zámožného španělského admirála. I když se mohlo zdát, že mu v životě nic nechybělo, tak tomu tak nebylo. Jeho otec totiž často nebyl doma, protože hlídal vody v Karibiku. Jednoho dne se však zjistilo, že jeho bohatství pochází od pirátů, kteří mu platili, aby si uchovali svou beztrestnost. To Armanda vyděsilo, protože jeho děda byl zabit právě piráty. Připravili o život mého otce i mého děda. Přísahal jsem, že ten pirátí mor vymítím. Skorumpovaný admirál byl zatčen za zradu a jeho manželka, Armandova matka, byla donucena jít do káznice, protože podle španělských zákonů musela manželka také zaplatit za činy svého manžela. Matka zemřela a otec byl o rok později propuštěn z vězení. Když však vkročil do domu, tak ho Armando nemilosrdně zabil nožem. Byl si jist, že za všechno neštěstí v jeho rodině můžou piráti, a tak se rozhodl, že je všechny vyhubí. Jménem krále vás odsuzuji k smrti. Když vyrostl, tak se přidal do španělského královského námořnictva a stal se námořníkem poslušným španělskému králi. Rychle se vypracoval a netrvalo to dlouho a stal se kapitánem silné lodi Tichá Máří. Konečně si tak mohl začít plnit svůj sen, a to vyhubit všechny piráty. Podle některých pověstí dokonce zabil tisíce, a tak se mu začalo přezdívat El Matador del Mar, neboli řezník moří. Jednoho dne se Tichá Máří setkala s pirátskou flotilou 10 lodí, které se jako poslední v Karibiku spojily, aby porazili Salazara. I když měli velkou přesilu, tak Španělé dokázali, že mají obrovské zkušenosti, a díky velké palné síle Tiché Máří se jim podařilo většinu flotily rozstřílet. Když loď vplula mezi hořící vraky, tak si první důstojník Lesáro všiml skupinky přeživších, kteří mávali bílými vlajkami a snažili se tak získat milost. Ale Salazar nemilosrdně přikázal, aby je všechny zastřelili. Žebrají o milost. Žádnou milost. Když muži dokončili úkol, tak se Salazar pyšně procházel po palubě, protože si myslel, že dokončil svůj sen a moře je konečně zase čisté od pirátů. V tom ale zaslechl mladého Jacka Sparrowa, který na něj volal z vraního hnízda lodi Wicked Venge, která stačila uniknout. Aby toho nebylo málo, tak volal, ať se okamžitě vzdají, a ještě k tomu vyvěsil pirátskou vlajku. Salazar, který nechtěl, aby mu jediná loď unikla, přikázal, aby za Venge pluli. Myslel si totiž, že chtějí proplout do Ďáblova trojúhelníku, ale nebylo tomu tak, protože těsně před ním hodili lana na útes a otočili směr. Salazar, který věděl, že už se nestihnou otočit, se ujmul kormidla a vplul s lodí do tajuplného trojúhelníku. Tam však Tichá Máří narazila na kameny, které způsobily značné poškození lodi, a spoustu členů posádky schodili z jejich míst. Jako důsledek toho se ale ještě vznítil střelný prach, kterým byla loď plně naložená, a většina posádky uhořela zaživa. Salazar se pokoušel utéct, ale padající ráhno ho zabilo a on spadl do vody. Smrt však pro Salazara koncem nebyla, protože se v moment, kdy se začal potápět, objevilo červené světlo a oživilo ho i s celou posádkou jako duchy. Rychle ale zjistili, že nemůžou z trojúhelníku ven a že musí zůstat v jeho nekonečné temnotě. Během let Salazar zjistil, že ten pirát, který mu způsobil zkázu, je známý jako Jack Sparrow. Také se dozvěděl o existenci kompasu, který by ho s posádkou a lodí z trojúhelníku pustil, kdyby ho dal jeho majitel pryč. Pokud se chcete dozvědět víc o kompasu, například proč měl moc uvolnit Salazara, napište do komentáře kompas, a když tady bude dost komentářů, tak o něm a jeho schopnostech udělám samostatné video. Několik dekád po jejich uvěznění spatřil Salazar se svými muži loď Rady Rose pirátského kapitána Boneta. Ta vplula přímo do trojúhelníku, a tak posádka Máří v rychlém boji všechny zabila a potopila loď, takže na hladině zůstala jen pirátská vlajka a pár kusů dřeva z lodi. Toho si pak všimla loď Monarcha britského královského námořnictva, která pronásledovala právě piráty. Salazarovi muži běželi po vodě k lodi a napadli. Námořníci neměli šanci se bránit, a taky duchové snadno pozabíjeli. Do souboje se zapojil i Salazar a pár mužů sám zabil. Nakonec přišel ke kapitánovi, který se ho zeptal, co je zač.
Salazar ho zvedl do vzduchu, odpověděl mu, že smrt, zlomil mu vaz a hodil jeho mrtvé tělo do ohně. Co jsi zač? Smrt! I když bitva už skončila, tak kvůli zakopnutí obelík Salazar zjistil, že je na lodi ještě někdo živý. Sešel do podzemí se svými muži a narazil na mladého Henryho Turnera. Všiml si, že v jeho celé je nespočet plakátů s obličejem Jacka Sparrowa. Když jeho muži zabili starce, který byl ve vedlejší cele, tak se zeptal Henryho, jestli Jacka zná. Ten odpověděl, že jen podle jména, a tak Salazar se svými muži prošel mřížemi a tím Henryho vyděsil. Salazar ho ale ujistil, že se nemusí bát a poslal po něm Jackovi zprávu, která říkala, že si pro něj smrt přijde. Udělal bych to sám, ale mrtví jsou zádumčiví. Zanedlouho po bitvě s lodí Monarcha probíhal v Ďáblově trojúhelníku další nudný den. V tom ale Salazar uviděl, jak se klenba začíná prolamovat a uviděl první sluneční paprsek za desítky let. Postupně si toho všimla celá posádka a kapitán si uvědomil, že Jack se musel vzdát svého kompasu. Ten totiž mezi tím na svatém Martinu zapíjel své neštěstí rumem, který vyměnil právě za kompas. Netrvalo to dlouho a po Ďáblově trojúhelníku nezbyly žádné stopy a kolem španělských duchů bylo jen otevřené moře. I když byla jejich loď troska, tak zůstala za pomoci magie nad vodou. Armando Salazar si chvíli užíval denního světla, ale zanedlouho se rozhodl, že bude pokračovat ve své misi, a to vyhubit všechny piráty světa. A hlavně Jacka Sparrowa. Jack Sparrow se vzdal kompasu. Brzy po vyplutí narazili na loď, která měla červeného Jolieho Rogera. Další věc, která má červenou barvu, je tlačítko odebírat, tak mu pomocte zšednout, aby nedopadlo jako tahle loď. Jednalo se totiž o loď z flotily Hektora Barbosy, která obsahovala 10 plavidel a Hektor byl v této době nejmocnějším pirátem. Díky nadpřirozené síle lodi a posádky Tichá Mařín proplula středem Barbosovy lodi a nechala za sebou jenom potápějící se vrak. Za dalších pár hodin se stala Máří osudná několika dalším plavidlům, a to pirátským, ale i těm z námořnictva. Vždy ale nechala jednoho člověka přežít, aby mohl vyprávět, že mrtví přebírají kontrolu nad oceánem. Další ráno narazila Máří na pomstu královny Anny, hlavní loď Hektora Barbosy. Lesáro informoval Salazara o tom, že mají blízko sebe pirátskou loď, a Armando se ujal kormidla a navedl Máří tak, že se ohnula a chystala se pomstu rozlomit podobně jako ostatní lodě. V tom na něj ale někdo zavolal jeho jméno a přidal, že ví o jeho hledání Jacka Sparrowa. Salazar zastavil útok a přišel k Barbosovi. Řekl mu, ať mluví rychle, protože pokaždé, když klepne svým mečem, tak jeden z jeho mužů zemře. Hned, co to dořekl, párkrát klepl mečem. Hektor se s ním domluvil, že mu Jacka přivede do svítání a pokud ne, tak si může vzít jeho život. Salazar souhlasil a Barbosa mu poděkoval za svou posádku. Ještě než odešli, tak Armando několikrát klepl mečem a řekl, že to, co z posádky zbylo, má jít na palubu Máří. Děkuji ti jménem svý posádky. Moc toho zde zbylo. Živí na naši loď. Díky, že jste se podívali až do konce. Jestli se vám video líbilo, tak mu dejte like a jestli chcete, abych vydal další díl o Salazarovi dřív, tak napište do komentáře Salazar a připište, jak na vás působí jeho minulost. Pokud bude pod videem dost komentářů, tak další díl vydám navíc. Uvidíme se u dalšího videa na kanále Perla v lahvi. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.